1000 koncertů. Takové jubileum bude mít po dnešním vystoupení na svém kontě zpěvačka Marta Jandová a její kapela Die Happy. Už za hodinu a půl tak začne nejdelší koncert ve zpěvaččině kariéře. Je to veliký výročí, jsou tady všichni naši kamarádi, všichni naše milovaní, známí, naše agentura, náš management. No a nakonec jste přijeli i vy? Kapela se dlouho rozmýšlela, kdo by měl rozehřát jejich věrné fanoušky před tím, než se do toho pustí oni sami. Nakonec to vyřešili velmi šalamounsky. Řekli jsme si, že by to bylo nejlepší, kdyby jsme to byli my sami. Takže naše předkapela jsou Die Happy Unplugged, takže akusticky budeme hrát tak něco přes hodinku. Let už kapela buduje základnu svých fanoušků. 20 let jim ze sebe dávají naprosto všechno. Za atmosféru, kterou jejich příznivci na koncertu vytvořili, to rozhodně stálo. A já se už bydlím v Praze a vždycky, když odehraju několik muzikálů a můžu za svojí kapelou, tak se na ně hrozně těším a jsem hrozně šťastná, že je mám. To je světový show, to si nemůžu pomoct. Jo. Tady v Německu ona je opravdu slavná, ale to už je dneska druhý koncert takhle narvaný. A dneska bych řekl, že to je ještě trošku lepší, než to bylo včera. A včera už jsem byl z toho opravdu vedle a že já jsem takový koncert tu viděl fakt nějaký, jo. Tohle to je prostě to výšlo nádherný. Kromě táty podporoval zpěvačku i její přítel Mirek. Dva důležitý partneři mýho života hrajou v této kapele, takže ty byly vždycky se mnou při všem takovým nedůležitým, protože stály samé na jevišti. A Míra, musím říct, já jsem hrozně šťastná, že tady je, že jste opravdu od prvního momentu říkal jasně, prostě přijedu, i kdyby padaly trakaře. A strašně mě to uklidňuje, že tady je. Trakaře sice nepadaly, ale v druhé části koncertu kapela málem zbortila celou halu. Tento rok má kapela Die Happy asi to největší za sebou. Zpěvačka zamaká ale i na své soulové dráze a vydá i svou vlastní desku. Lucie Špaková, Prima FTV.